A jenom, to je jenom takhle. Kámo, čumpáme na tu vlevo, ty vole. Ty pi***o se úplně prostě jak, no jak panicové, vole, ale tak jsme chlapi, vole, tak se nám to prostě líbí, vole. Toto je člověk, na kterého se dneska podíváme. Přišlo mi pár zpráv, abych se podíval tady na člověka, který se jmenuje Hateris. Hateris, co jsem pochopil, tak je člověk, který momentálně streamuje na Facebooku, má účet taky na Twitchi, sděluje svoje zážitky se ženami. Zároveň počítejte s tím, že tady budu hodně mluvit v takových hádánkách, ok, protože YouTube se nelíbí takové témata, takže musím to trošku zašifrovat. Je to člověk, který streamuje na Facebooku, má účet i na Twitchi, hodně klipů má na TikToku, streamuje především Fifu a Omegle, k čemu se ještě dostaneme, ale prvně si tady ukážeme tedy tento klip, který jste už viděli od začátku. Všude ty krásný mladý tělíčka, ty holčičky, nebo jako holčičky, nechci, aby to znělo jako že holčičky, prostě ty holky krásný prostě, jo, mladý, prostě s těma k***kama, s těma p***lkama, jak tam se tam to, jak je tam opalou někdy třeba nahoře bez. Kámo, my jsme tam vždycky s Lukášem, ty vole, úplně tam ležíme na dece. A my jsme úplně v p***i, my říkáme kámo, a jenom, to je jenom takhle, kámo, čumpáme na tu vlevo, ty vole, ty p***o se úplně prostě jak, no jak panicové, vole, ale tak jsme chlapi, vole, tak se nám to prostě líbí, vole, a jsme z toho úplně p***i. A kámo, já odcházím z toho Podolí po několika hodinách tam a mám naplněný vejce, ty vole, že mi málem prasknou, přijdu domů a totálně ho musím vydrandit, ty vole, že vymaluju celý obývák. No, tohleto je prosím pěkně Hateris a tohleto video je důvod, protože hodně lidí momentálně hejtuje na Twitteru. Tohleto se s ním táhne už nějakou dobu, jelikož jak jsem říkal, ten člověk streamuje Omegle, k čemu se zase dostaneme, nebudu předbíhat, prvně si to přečteme. Kvůli takovým, jako je Tomáš Rys, v závorce The Hateris, je pro ženy skoro nebezpečné chodit na koupaliště a některé na něj přesně kvůli tomuto toxickému chování mužů nechodí. Já možná v tomhletom aspektu budu mít hodně nepopulární názor, ale říct, kámo, že je to pro ženy skoro nebezpečné, já chápu, jsou tady lidi, jak chlapi, tak ženské, kteří jsou schopní udělat něco špatného vůči dalšímu člověku. Chlap uvidí ženskou v sukni a řekne si bah. Ale jako zase říkat o borcovi, který kámo říká random věci, a ještě se podíváme na jeho story timey, bráško, to je jak u Čeklauda. Bude si to reálně, to zní, jak by si to vymýšlel z fleku, ty vole. A jako nevím, jestli zrovna tenhle ten typek by byl nějaké nebezpečí. Dobře, nejsem zas taková sněžná vločka, chápu, že lidi na Twitteru, všichni říkají, že já všechny hejtím. Kamo, byli jste někde na Twitteru? Lidi na Twitteru hejtí, jenom aby hejtili, oni potřebují kamo ten nějaký dopamin rush z toho, že napíšou nebezpečné toxická maskulinita. Tady je tweet od Doktoma, což je nějaký youtuber něco. Proč mu ještě někdo nehodí cancel? Tohle mi přijde dost... Jakože emoji, chápeš? Nedivím se, že pak holky bojí vzít sukni nebo jít na koupák. Já vám dám takové přirovnání, ok? Oh no. Holky se bojí jít na koupák, protože se bojí nějakých špatných poznámek na toho člověka. Já potom, co jsem viděl, jak typkovi projela kudla přímo přede mnou břichem na stodolní, taky jsem tam potom šel, taky jsem se bál, že se mi to může stát, ale šel jsem tam. A myslím si, že tohle to je nějaký větší zdroj strachu, než to, že ti někdo řekne ty bonga. Chápu, z čeho vychází. Já vím, že s tímhletím se mnou hodně lidí nebude souhlasit. Oni to berou kamo strašně radikálně, ty vole. Víš co, kdyby to, co řekl, myslel jako vtip, vtipům se hranice nedělají. Prostě vtip je vtip, kámo. Pokud nechceš dělat vtipy o ženách, OK, ale tak v tom případě nedělej vtipy ani o tom. Kdo určuje, co můžeš dělat za vtipy a co ne? Kdo určuje, co je politicky korektní? Ale předpokládám, že on to jako vtip nemyslel, nemusel to říkat, ale na to má postavenou celou personu, že prostě mluví o tom, co dělal s holkama, takže jako by on to dělat musel. Asi. Podívám se, kdo to teda je, Hateris. Hateris, je to nějaký hráč Fifi. Co mě docela zarazilo, je, že ten borec je dle všeho v Entropiku. No, kde je taky součástí Entropiku? Ponechám na vás, abyste zjistili, kdo je součástí Entropiku. Abychom se podívali, jaký má teda content vejživný, tak se podíváme na nějakého sestřihy z jeho YouTube. No jo, ale docela dobrý, to se mi líbí, tady ten přístup, Denny. To se mi líbí, když ti Buchta řekne, že že už tě nechce nikdy vidět. To je úplně naopak dokonalý. To je to nejlepší, co může být, kámo. Pokud samozřejmě do té Buchty nejsi zamilovaný, jo. Ale úplně nejhorší, co existuje, je to, když opígluješ Buchtu a ona se do tebe zabouchne, což se stane skoro vždycky. Aha, no dobře. Hele, tohle byla světlá výjimka. Určitě to je jediný klip, ve kterém mluví o tomhle tématu. Ne, není. Oni, že jdou, tak jsme si jakoby rozebrali každý jednu. Já měl tu blondýnu, měl tu tmavolásku. A oni, že jdou jakoby píchat, ne, že jdou píchat taky k rodičům, že jo, samozřejmě do postelek, do ložnice. Tak šli píchat
No a teď to bylo v létě, hrozný vedro. Dobře, takže dle všeho, prostě ten hejteris má celý content založený na tom, že mluví o tom, jak byl s nějakýma holkama a nějakého story time, říkám, čekloudovina, nedím se, že jsou oba dva v entropiku, ty vole. Pak hraje Fifu a pak chodí na Omegle. Ještě předtím, než se pobavíme o tom Omegle, tak se chci podívat na další příspěvek. Borce zase kolautlí prostě. To, co teď ukážu, to je Instagramový příspěvek, kde ta stránka se jmenuje Poražte se k muze, tam o tom, jak ženy jsou vystavovány špatným věcem v létě, blablabla, dobré. To je ta sama ukázka, kterou jsem vám ukázal z toho Twitteru a tady v komentářích můžete vidět, jeho chování je fakt nechutný, ježíš, to je prase, don't know, don't care, Sigma rule. Tohle fakt není normální, tomuhle člověkovi zakaz vstup na taková místa, zablokovat přístup k internetu a tomu druhému bych ten telefon rozmlátil o hlavu, rozdupal, blablabla. Pokud jsou tyhle ty věci mířené jako vtip, nemám s tím sebe menší problém. Když si za mě někdo dělá srandu, nemám s tím problém, protože to vtip. Někoho to pobaví, je to vtip. Pokud to ale nebylo mířené jako vtip, ale myslel to fakt vážně s tím koupákem, co tam říkala takhle. Každý chlap, ty vole, když vidí hezkou ženskou, tak se otočí a dívá se na ní. To je naprosto normální. Uvidím hezkou holku blondýnu nebo bílovlasou holku, ty vole, 18letou, podívám se na ní. Když to taky neudělám, nefotím si a tak nefotte si lidi, je to divné. Teď se dostaneme k věci, kterou jste mohli čekat podle mě úplně všichni, a to je ta věc, že tady pan Hejteris měl collaboration s kým jiným než s Kayumi. Je to Adam Kayumi. To jiný, ty vole. Jako vzhledem k tomu, jaké Kayumi děláte TikToky, nebudu je tady pouštět, kdo z vás je chce vidět, nedělejte to. Ale jdeme se podívat na další věc z jeho livestreamu teď, jelikož když se tady podíváte, toto je jeho livestream The Hejteris Adam Kayumi Omegle se střih. Ale tak to je třeba fakt 20 let zpátky a teď jsem jako, a to si ještě holky neholily k***ky, prostě měli fakt bobry, to bylo normální, to bylo normální. A to, jak to tam měla, ty vole, to, tak to fakt smrdělo, ty vole. A tak jsem to lízal. Víš co, já to řeknu upřímně. Kdyby nějaká ženská mluvila o chlapovi, tak jak ten chlap tady hejteris mluví o ženských, asi by mě to štvalo, takže chápu, proč to holky štve. Chápu, proč to je prostě debilní takhle mluvit o ženských, ty vole. Borec prostě úplně trešuje na všechny ženské, ty vole, snad pomalu. A pak má ještě TikTok, nějaké klipy blbosti, vole, ptá se tam lidi na otázky na Omegle. K čemu se teď chci dostat Omegle? Kdo z vás neví, co je OmeTV nebo Omegle TV? Máte webkameru a random vám to připojuje lidi z České republiky nebo ze Slovenska, vyberete si zemi a bavíte se s nimi. Omegle, ta nejvíce toxická platforma, kterou můžeš zažít. Víš proč? Protože vidíš toho typka. Kdykoliv ho můžeš skipnout. Ten typek se nikdy nedozví, kdo jsi, nikdy se nedozví, odkud jsi, nikdy se tě nebude konfrontovat. Omegle je způsob pro lidi, jak si vybít svou zlost. A on z toho dělá content. To je to samé jak Caesar. Neříkám, že tenhle borec si z nich přímo dělá srandu. Caesar si z nich dělá srandu, protože je v podstatě online šikana, ale OK. Super asi. A abych byl upřímný, nevím moc, jak je to s tím GDPR tam. Natáčet lidi na veřejném prostranství je naprosto v pořádku. Že to se tady nevztahuje, ty vole, chápeš? Takže nevím, jak to tam je, kdyby ho někdo nahlásil za to, že byl ve videu, když tam nechtěl být zveřejňování osobních údajů, což je tvůj obličej, blablabla. Nevím, jak by to teda úplně bylo. A kdo z vás mě sleduje jako fakt dlouho, tohle to jsem dělal, když jsem kamo, možná 3 týdny jsem natáčel a začal jsem tohle dělat. Proto moc dobře vím, jak to chodí. A máš 2 typy lidí, mám na tebe otázku, toto, hlavní město, ty vole, Rakouska, což je Německo. Berlín, Krakov. A pak tu máš 2. typ lidí, který si prostě z lidí dělá srandu. Takže to by bylo k tomu Omegle. Je to funny content, je to super funny content. Nevím, jestli to nejvíce safe. Byl dokonce v Likehouse, OK, typek byl v Likehouse 1 na tom charitativním streamu. Vybrali 30 000. Dobrá práce, ty vole. Vy si na něj udělejte názory, jaký chcete. Ten klip, který teď putuje po Instagramu, Twitteru. Víš co, není to nice, nevím, proč takhle mluví, nevím, proč to říká, ale zase ty vole na Twitteru ty sněžné vločky tam budou dělat. Bojím se na koupaliště. Kamo, já se bojím jít kilometr tady vedle, protože tady je ta ulička, kde je naprosto normální, že někdo někoho... Stejně tam jdu, vole, protože musím do obchodu, chápeš? Dejte mi vědět, co si myslíte o tomhle typ contentu, protože mne to úplně neuspokuje, tento content, řekl bych. Takže mi dejte vědět, co si o něm myslíte. Mohl by tam asi něco málo zlepšit, podle mě.